všichni, vítáme vás u tohohle videa. Čau. A chtěli jsme vám ukázat, co jsme si pořídili. Samozřejmě neberte to zase jako nějaký chlubení, protože někdy mě ty komentáře opravdu úplně zarážej. A tak vám to jdem rovnou ukázat, Marťo. Tak jo. Tadá! Takže tohle je Gulliver. Dali jsme mu takový jméno. Já jsem mu dala takový jméno. Jakože Gulliverovy cesty. Takže je to karavan, kdo to nepoznal. Známe lidi. Takže proč jsme se rozhodli pořídit si karavan? Byli jsme stanovat s Martinovýma rodičema. Ty teda mají karavan, samozřejmě mnohem větší než je tenhle ten. A viděli jsme tam takovou tu výhodu toho stanování versus karavaningu, můžu to tak nazvat. V tom, že prostě nemusíte sebou tahat tolik věcí. Jelikož prostě máme Lexu a máme ještě dva psy, tudíž vlastně v kufru jsou psy a my nemáme kam dávat různě ty věci. Tak celkově to balení, vůbec to narvat do toho auta. Ale i to, že se vám třeba nechce, protože my tady nemáme žádnou místnost, kam bychom ty věci dávali, takže to dáváme všechno na půdu. A ono si prostě řeknete třeba, jo, mohli bychom jet na víkend stanovat, ale tahat prostě dolů spacáky, stán, teď prostě ty madrace, tak je to takový, no, jak bys to nazval, Martine? Naprd. Je to prostě naprd, přesně tak. A potom jsme se vrátili z toho stanování a Martin začal hledat karavany. No. Bylo to tak, že? Asi jo. A proč jsi se rozhodnul pro tenhle karavan? Ještě nám řekni, co to je vůbec za karavan. Je to polský karavan, N126. A hlavně jsme se rozhodli kvůli velikosti a hmotnosti, protože ani jeden z nás nemáme řidičák jakoby na velké přívěsy a za auto nemůžeme zapřáhnout nic velkého, protože samotné auto je dost těžké, takže bychom se nevešli do 3,5 tuny a proto jsme se rozhodli koupit spíše něco menšího, zároveň aby nám to vešlo i na zahradu, protože máme malou zahradu a pak jsme právě koupili tohle. Ukážu vám, jak jsme ho přivážili, protože samozřejmě tenhle ten karavan je nepojízdný. Má polský techničák a vlastně nemá ani světla, nic. Takže vlastně jsme ho teda nemohli táhnout za autem, takže Martin si kupoval, pronajímal, jak se to jmenuje? Vozík, plaťák a právě ho vezl na tom a pak bylo fajn, když jsme to teda z toho sundavali, tak to vám tady takhle jako dám takový prostřih. Stavu, jako to je. Já vám tady mezi tím takhle postnu nějaký fotky a video, jak to teda vypadá zevnitř. Takže Marťo, proč jsme to koupili v takovémhle stavu? Protože to chceme jakoby opravit podle svých představ, chceme si to upravit kvůli psům, aby se tam měli postel jakoby s prostorem pod postelí pro ty psy a zároveň si to chceme trošku modernizovat a dát si to do nějakého svého obrazu. A vlastně, kdyby se kupovali nějaký karavan v lepší stavu, tak by se ho vlastně do toho stavu stejně jakoby dostali a pak dávali dohromady. Protože tyhle ty karavany se vyrábí, je to rok výroby 1980, jo? A tak prostě je to 40 let starý karavan a ta výbava vevnitř prostě je komunistická. A většina lidí si ten karavan koupí, vytrhá z něj všechny ten nábytek a zase si to představí podle svýho, takže my jsme vlastně ušetřili tím práci, že to nebudeme muset vytrhávat. Já když se teda přiznám, když jsem ten karavan viděla poprvý, protože byl nafocený na tom inzerátu, jenom takhle zvenku, a pak když jsem ho viděla uvnitř, tak jsem se teda úplně zděsila a zděsili se i moji rodiče, moje máma, když to viděla, tak teda úplně si říkala, takovej vehikl a podobně. Ještě nutno teda říct, kolik vůbec takovejhle karaván, který vlastně v něm není vůbec nic a musíme ho celý udělat stál. No, máme ho s polským techničákem, takže ho máme vlastně přihlašovat na české doklady a
stál nás nějakých 10 tisíc. S tím, že co všechno my bychom v něm právě chtěli mít, jakože malou kuchyňku, postel bychom tam chtěli, nějaký záchod, ledničku a takovýhle věci, tak ta oprava taky samozřejmě nebude úplně nejlevnější. Může to být třeba 4-násobek pořizovací ceny. Jo, ale myslím si, že právě jakoby to, když člověk chce třeba vjet takhle někam jenom na víkend, tak ten stan ho od toho, nebo teda aspoň nás od toho hrozně odradí to balení. Tady prostě v tom autě máte pořád všechno. Protože když takhle jdete stanovat, tak nejenom ty věci, co všechny prostě potřebujete k tomu danému stanování, ale ještě prostě třeba řešit jídlo, nějaký vařič a tak. A tohle prostě strašně mi přijde fajn, že to máte tam a prostě si řeknete, jo, jedeme na víkend tamhle a tyhle ty věci nemusíte balit, vlastně zabalíte jenom to oblečení. A my jsme teda už pořídili nějaký takový základ. Martin chtěl tenhle ten dvouplotínkový vařič, ten se mu líbil, zrovna tady po něm tady leze Lexa, kde se do něj vlastně dá jenom takový bombičky a nemusíte řešit žádný přívod v tom karavanu. A samozřejmě jsme se snažili koupit věci, co jsou lehký. Co mě překvapilo, my jsme právě byli na tom veletrhu pro stanování a tyhle ty věci, tak tyhle ty blbosti jsou všechno hrozně, hrozně drahý, protože to je jakoby lehký. Hlavně tahle ta jídelní sada, jako 1200 nebo kolik to stálo? No, nějak tak. Tak mně to přijde jakoby úplně brutální. Ale tak jsme jako něco už tak jako pokoupili a samozřejmě ještě musíme koupit pánečky a další prostě vybavení potom do té kuchyně, aby jsme tam mohli si třeba něco uvařit a tak. A Lexa si hraje se slankama a s pepřenkou. Tak ji rozbije. Já musím říct, že ten karavan právě u Martinových rodičů se hrozně líbil v tom, že člověk má prostě takovýto zázemí. Někam prostě ten karavan postavíte do toho kempu a odepnete ho od toho auta. S tím autem můžete jezdit různě po výletech, protože určitě by se někdo z vás zeptal, proč jsme si nepořídili nějaký obytný auto. Takže hlavní důvodem je pořizovací cena podle mě, protože to je teda úplně nebe a dudy koupit si karavan a tohle to. A hlavně je to auto, tudíž vy vždycky musíte řešit technický stav toho auta, kupovat na to gumy a hlavně vždycky, když budete chtít potom jet na nějaký výlet, tak musíte jet s celým tím karavanem a už je problém s tím parkovat, kor třeba já zrovna nejsem moc dobrý Parkovač. Nebudu říkat řidič, protože nemyslím si, že řídím blbě, ale parkování prostě není moje parketa a neumím si představit zaparkovávat s nějakým obytňákem. Bude to dobrý tak na Lexu ty sklenice? No tak doufáme, že se do toho karavanu vejdem, protože poměrně jako takhle vypadá hrozně malej, ale viděli, koukáme se na nějaký polský lidi, co právě točí takhle vlogy s tímhle s tím malým karavanem a jsou tam dva dospělí a dvě děti, tak si myslím, že se tam nadspem. Psi si myslím, že budou stejně spát hlavně venku. Oni zrovna nejsou moc takový, že by tam zalezli, ale třeba kdyby pršelo a tak, tak samozřejmě tam budou spát s náma a budeme to tam pro ně mít uspůsobený. Takže plánujeme dělat tu opravu, Marťo, kdy? Teď. Teď hned. Ne. Do příštího léta, protože jsme to chtěli tak, mít hotové. Do příštího léta, protože jsme to chtěli mít hotové, takže na to máme vlastně spousty času. A určitě sem potom hodíme nějaký video, jak jsme to předělávali, kolik nás to třeba stálo, třeba to bude inspirace pro někoho. Znova opakuju, že my se nevychloubáme. Vždycky to má někdo potřebu napsat pod nějaký video, že jako když vám něco ukazuju, tak je to vychloubání. Určitě to vychloubání není, ale sdílíme s váma náš život a proto vám ukazujeme věci třeba, co jsme pořídili a co máme. Takže to bude pro tohle video všechno, chtěli jsme vám jenom ho ukázat a strašně se teda pochlubit a uvidíme se zase někdy u dalšího videa, pa pa. Čau.